3, 2, 1, boom. Kámo, tohle, já ti říkám, tohle je osud. Než se do videa pustíme, tak bych byl moc rád, kdybyste na tohle video dali like a taky odběr, protože se snažíme dát 30 000 odběratelů do léta a mohli byste mi i jedním tlačítkem dost pomoct. Teď už jdeme na video. OK guys, vítejte do našeho videa. Dneska tady máme 9. díl 2. série openingu fanoušku. Pokud mít trošku jiný hlas, tak se omlouvám, mám trochu rýmu, ale myslím si, že teď by to mohlo být dobré zrovna. Je mi trošku líp, než mi bylo třeba včera. To je zároveň asi poslední video, které vlastně vychází před přijímačkama. Pak mám v plánu zase velká videa, takže na to se tež těším. Můžeme tady unlocknout event, protože tady je showdown mapa, OK. Ukážeme si, co vlastně může všechno padnout. Jak můžeme vidět, chybí 11 brawlerů. Jsou to 4 mytiky, 5 legend a další bonusová mytika a legenda, pokud se nepletu. Tady to teda všechno máme. Ne, Fang už je mytika, vlastně Lola je epika tím bádem. Takže Lola dost možná padne, jestli něco. Pavry mám dávat na Edgara, aby jsme se podívali, co tady teda všechno máme. Takže máme tady celý Brawl Pass a 13 Big Boxů. A je tady dokonce i Trophy Road, jeden Big Box. OK. Mohla by zase padnout legenda, už na to nemáme takové štěstí, jako jsme měli v lednu, ale jednou za čas by nějaká padnout mohla. Začal bych klidně hnedka tady tím Big Boxem, protože si myslím, že se znám až moc dobře na to, abych věděl, že kdyby ho neunlocknul teď, tak bych na něj nejspíš zapomněl. Takže jim začneme. Máme tady 53 coinů, Gearscrapy tu budou, jo. Já na ně vždycky zapomenu. Pavry mám dávat na Maxku, nevím, jestli jsem to říkal. Každopádně mám dávat pavry na Maxku. OK, Brawl Box nic. By bylo zajímavé, kdyby jo, to je jako samozřejmě. V Big Boxu opět nic. Pin Pack zase asi necháme Megaboxy nakonec, aby jsme si je pak otevřeli všechny naraz. Já nemusím pořád dolů a nahoru, já si první vyberu ten horní. A bacha, první item, asi můžou být i Star Powery a Gadgety, ale bylo by fajn hnedka začít Brawlerem, pokud si pamatuju dobře. Ne, minulý openek byl celkem úspěšný, to bylo vlastně to, že jo, to vlastně mohl padnout jenom Fang a padl po 6 boxech. Dneska jsem se na to díval. A ten předminulý jako fakt moc úspěšný nebyl, mám pocit, že jsme měli smůlu, nevím, nepamatuji si to moc, ale doufejme, že začneme Brawlerem, ideálně třeba legendou. Sprout, OK, to je very good, asi, to je asi hodně good. Mytika takhle na začátek, já jsem se ani nedíval na šance. Ty vole, tak teď jsou sakra malí. Netuším, jaký byli předtím, ale teď jsou hodně malí. Tohle bude zajímavé ještě. Já se s tím nezdržuji, reálně uvažuji, že dám první všechny ty pavry na Maxku, protože mě to nebaví. Takže dám všechny ty pavry, co tu jsou na Maxku, pak se vám ozvu. Jo, OK, takže tady už jsme za to dostali i coiny, takže to, co jsem, já jsem si jistý, že v tom dolním páze jsem na nějaké i zapomněl. Když se tady na to tak koukám, to já jsem asi fakt vybral všechno, lol. OK, takže Maxka je na Maxu, nevím, jestli jí mám upgradeit, asi ne. Big Box, kdyby bylo hnedka v dalším Big Boxu. Mám pocit, že jsme od té doby neotvírali další box. Kdyby tady hnedka po tom Sproutovi byl další brawler, tak by to bylo dost hustý. Vy víte, já prostě, i když máme nulový šance, já prostě věřím tomu, že ta legenda padne, takže to, že má takový malý šance, what? Boom, gadget, jo. Viděl jsem 16 coinů, bylo prakticky jasný, že tam něco bude, ale s těmi Gearscrapy už fakt, teda Gear tokeny fakt nikdy nevíte. A škoda, že to byl zrovna gadget na Maxku, no. Ale vlastně zrovna na Maxku, to je asi good. Když on mi myslím psal, že no a co teď s těma pavrama? Já to dám teďka třeba na Shell, já mu napíšu, na koho mám dávat další pavry. Nechce se mi moc čekat, takže doufám, že odpoví co nejrychleji, takže něco otevřem a budeme doufat, že mi nebude těch pavrů padat moc. Brawlbox, tady opět nic není, OK. Možná vyžádám i ty Brawlboxy hnedka teďka a po těch Brawlboxech kouknu na to, jestli mi neodepsal. Protože v Brawl Boxu si myslím není moc velká šance na to, že to padne. OK, zase nic, token doublery, ale OK, to se hodí asi. Další Brawl Box zase nic, OK, ale to nemůžeme očekávat, že jako padne něco z Brawl Boxu. Samozřejmě ty největší rakety přijdou až z těch Megaboxů. Star Power, OK, to je asi v pohodě. Nevím, jak hraje s Bullem, můžeme na to potom kouknout, až dootvíráme tyto Brawl Boxy. OK, to už se stalo. Bulla má na 639 trofé,
což když se to dále Most Trophies, tak jde vidět, že s ním celkem hraje. Neodepsal, ok, tak já budu doufat, že ty pavry moc padat nebudou. já se kouknu, jestli tu Eve nemá na nějakým malým pavru, protože já si myslím, že pokud má Eve, jo, Eve má na pavru jedna, tak já to budu dávat na Eve a doufám, že budu dělat dobře. Kámo, teďka ty pavry budou padat furt, že jo, no jasný. Hele, mohl by padnout jako už Brawler zase, jako asi bych se nezlobil. Bylo by to krásné. Nevím, jak tohle video budete mít dlouhé. Já zase nechci, ať to máte moc krátký, tak se snažím mluvit něco hodně, ale napište mi, jestli vám vyhovujou kratší nebo delší videa. 39 coinů, že by něco? Ne, škoda. Další bylo 37 a tam byl Gear Token. Ty Gear Tokeny jsou taková blbost. Tady vám, že ti lidi, kterým to otvírám ty Gear Tokeny, tak ty Gear Tokeny aspoň využijou, protože třeba já je nevyužívám vůbec. To je takovej pain vždycky, když vidíš malo coinu a je tam ten Gear Token prostě. Já mám pocit, že dřív, když tam bylo 16 coinů, já mám pocit, že když tam bylo dřív pod 20 coinů, jste museli dostat dva ty itemy. Mám pocit, že to tak bylo, ale takhle to většinou vždycky pokazíte gear tokeny stejně jako teď, takže tam opět nic není. Ach jo, další pavre, tak ty dáme opět na E. Od toho Sprouta a jakoby od toho Sprouta moc z toho nepadlo, prosím. Let's go. Něco tam je, let's go. Od toho Sprouta toho moc nepadlo, padl Gadget na Max a Star Power na Bula, pokud si to pamatuju dobře. Teďka můžeme přidat něco zajímavého do jeho sbírky a bude to Lola, ok. Kdo tam byl ten druhý? Fang, no tak to je to nejhorší, co mohlo padnout, to asi muselo padnout, takže to jako nebudeme nějak moc hrotit, že to padlo, ale je škoda, že nepadlo něco lepšího. Mohlo to být určitě lepší, těch legend tam zbývá dost, i ta mytika by byla fajn, musela padnout epika, no, co se dá dělat. Další power je OK. Já bych to možná mohl dávat i na ty nový brawlery teoreticky, že? Teďka na to Sprouta nebo Eve. Teda Eve, teďka tu Lolu. Otevřené tady ještě pinpack, epic tam není, škoda. Teďka otevřené těch 13 zbývajících big boxů a pak se vrhneme na ty megaboxy, takže doufejme, že nás tady během toho, co to rychle budu proklikávat, překvapí nějaká ta legenda, bylo by to naprosto krásné, ale s těmi šancemi, ještě když teďka padla ta Lola, tak se obávám, že na to nebude úplně největší šance. Dáme to na tu Lolu, když už jsem o tom mluvil. Když tak příští dáme zase na Sprouta, ok, to se teď stalo, takže kde je Sprout, tady. A to nový brawlery tyho nepadají moc pavry, já fakt doufám, že tam těch pavrů nebude moc, protože mě to moc nebaví to dávat na ty brawlery. Poslední tři big boxy dnešního videa, poslední dva. Mortis, let's go! Let's go, já jsem viděl, že 21 coinů, já jsem se modlil, ať tam není Gear Token a mám dokonce pocit, že tam byl, ne? Jak jsem to viděl, tak jsem ani, jakoby, bylo to taková rychlost, že jako já jsem v tom zmatku, nebo v té rychlosti, tak půl sekundy ani nevěřil, že tam jako, nebo nevěřil, myslel jsem, že tam prostě nic nebude a pak jsem viděl to blikající číselko, nice, yes, fakt tam byl Gear Token. Mortis je hodně good v předposledním Big Boxu, ten nás čeká poslední, byl by masakr, kdyby v něm ještě něco bylo, je tam šance, ale samozřejmě to teďka posere Gear Token, výborně. Ok, takže tohle by byly všechny big boxy. Můžeme tady vidět, nejspíš nám zbývá krásných 14 megaboxů, pokud jsem něco jiného nevynechal. Je tomu tak, ok. Takže 14 megaboxů, šance budou jistě sakra malý. Pohra se nesnížily o tolik, ale ono to možná bude i tím, že oni se postupně zvyšovali od té doby, co jsme koukali naposled, protože jsme samozřejmě otvírali boxy, ve kterých nic nebylo. Mohlo se to snížit o dost níž, takže jako je to nulová šance, že něco padne, ale šance tam je. Malá, ale fakt tam je. Když tak může padnout ještě nějaká ta mytika. A 5 nových itemů, z toho 3 brawleři, což je mimochodem krásné, že jako převažují v dnešním videu brawleři než Star Powery a gadgety, to jako jo. Z mytiku, když tak ještě může padnout Jean a Squeak, už vidím, že jestli padne Squeak, tak si zase budu myslet, že je to Spike, jak už je to zvykem. A když tak tam zbývají ještě 5 legend, sorry, a ten Fang, no, což je vlastně taky mytika. A zároveň je to chromatika a chromatika je prostě špatná, ok. Jdeme na první megabox, 6, takže nic, super, krásně začínáme, musím říct. Megabox číslo 2, 7, bez Gear Tokenu, prosím, výborně, no, jsem nadšen. Megabox číslo 3, opět 7, tentokrát tam ale Gear Token není, a to znamená, že tady máme legendárního brawlera.
A nebo Starpower Namex, ale já popravdě, jelikož chtěl Pavry Namex a psal mi, že jí chce pushnout na rank 25, pokud si to pamatuju dobře, tak jsem rád, že když už, že z těch tří itemů, co padly mimo ty brawlery, tak padla Gadget a Starpower Namexku, jo, to jsem zase rád, jo, že aspoň tímhle způsobem týpkovi trochu pomáhám. Já si myslím, že tento opening už je jakoby úspěšný, jo, padly tři mytiky, že jo, ne, dvě mytiky, jedna epika, Gadget a Starpower na Bexku a Starpower na Bula, hele, já si myslím, že může být spokojený, ale legenda by byla, cože? Kámo, co to je? Kámo, já nevím, co... Kámo, tohle je joke. Tohle, kámo, strašná trapárna tohle. Aha, 116 powerů. Měl jsem, že tam bude gear token, ale 116 powerů má fakt jako hodnotu 5 itemů, co v tom megaboxu měl být, jo. Ještě když tam bylo jenom 199 coinů. Tak to je jako úžasné, fakt. Tam je to na Morta ty powery, že mý fanoušci mají rádi Mortise samozřejmě. Megabox číslo 5 asi, nevím. Sedmička bez gear tokenu, prosím. Chtělo by to už dalšího brawlera. Lepé, že ho chtělo by to megabox bez gear tokenu. Přesně takhle ne, ale... Bez gear tokenu. No, ne. Prosím. Come on. 6 megaboxů zbývá. Osmička. Bez gear tokenu. S gear tokenem, dobře. Tak jenom jeden item teda, ale lepší než zase žádný. 3, 2, 1, boom. Kámo, tohle, já ti říkám, tohle je osud ta Maxka, reálně. Borcovi už jenom stačí, aby tady padla dneska ta legenda, jakoby myslím si, že je to ten nejlepší opening, jaký kdy viděl. Takže reálně, Borec chce pushnout rank 25 Maxku a za jeden Brawl Pass mu padne na Maxku Gadgeta a obě Star Powery. To je OP jako prase, kámo. Gratuluji. 6. Takhle jsem to bez toho gear tokenu úplně nemyslel, no. Myslel jsem, aby tam byla 7 bez gear tokenu. Třeba jako teď? Ne, přesně takhle ne. Token doubler ještě, okej. Okay. Poslední tři megaboxy. Kam jděte do prdele s tímto WTF? Gear token a powery. Jo, kámo, to byl hustý megabox. Gear token a 146 powerů má hodnotu 5 itemů v megaboxu. Let's go. Dáme to klidně zase na to, anebo ne, dáme to na Sprouta, na Sproutové je málo powerů. Megabox 7, prosím. Ne, kamo. Poslední megabox zakryjeme číselko. U Eritu z toho zase budu nasraný, že jsem chtěl zakrýt číselko. A ještě jsem se na konci vydal s tím musel srát. 206 coinů, gear tokeny, gear scrapy teda, bez gear tokenu a je tam šance. No, takhle, tak by tam byla 8. 1, 2, 3, 4, 5. A teď se ukáže, pravda. 3, 2, 1, boom, výborně. Hele, já si myslím, že opening byl asi úspěšný. Můžeme vidět 7 nových itemů, z toho 3 nový brawleri, 3 itemy na Maxku a 1 Star Power na Bula. Asi good, jo, ale mrzí mě to trošku. Měl jsem naději v tu legendu. Hold, už jsme si asi fakt štěstí na celý rok vyplýtvali v lednu. Pokud jste tu náhodou někdo nový, nebo to prostě chcete připomenout, v lednu mi padly 4 legendy, v únoru mi padla další jedna, v březnu mám pocit nepadla žádná, ne, jakoby pokud počítáme Fanga, tak jo, a zatím v dubnu taky žádná, nevím, jestli se to teda může změnit, pokud mi někdo chcete našetřit opening, určitě můžete a můžete mi pak napsat na Instagram, určitě se domluvíme, případně mi můžete tady do komentářů napsat, že mi chcete našetřit opening a napsat mi tam váš Instagram, protože na tom Instagramu to tež není vždycky 100%. Na YouTube taky ne, musíte komentovat trošku brzo, jo. Jako kontrolu většinou videa od nejnovějšího videa, takže pokud nevyšlo novější video, dost možná si to přečtu. Nejideálnější je třeba hodinu po vydání, nebo co nejdřív prostě ten komentář napsat, to je prakticky bez šance, abych se ho nevšiml, to bych musel umřít nebo něco. Ok, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud je, tak určitě dejte like, pokud jste náhodou nový, dejte odběr, protože se snažíme dát 30 000 odběratelů do léta. Už nám fakt nezbývá moc času. Můžete sdílet, abyste mi s těmi odběry pomohli. Já se loučím a u dalšího videa ahoj.